Strana 6, cvičení 3, přečteme si zadání. K zadaným číslům napište číslo o jednu menší a číslo o jednu větší. Čísla přečtěte na hlas. O jednu menší, o jednu větší a tady jsou ta zadaná čísla. Tak fajn, tohle je zajímavé. Takže zadané číslo 10 000 o jednu menší.

100 tisíc a o jednu větší. Řekněte si to. Dobře. 100 tisíc jedna. 999 998. 99 o jednu menší, chvíli počkám, řekněte si to číslo. O jednu menší, minus jedna. Tak. 999 tisíc. 998. A o jednu, o jednu větší číslo. No, pěkně kulaté. Jaké? 1 milion. Tak pozor, aby tady a tady byly mezírky. 99 999. O jednu menší. Říkáte si číslo na hlas. 99, 99 998 a o jednu větší 100 000. Tak doufejme, že jsme se nespletli. Máme to správně, bezva. No a teďka budeme pokračovat tady a prosím, přerušte si video a tuhle tabulku doplňte sami. Na levou stranu. O jednu menší, můžete to dělat na papír, a napravo od čísla o jednu větší. Takže přerušte video a za chvíli si to zkontrolujeme. Tak, kdo poctivě počítal nebo spíš znázorňoval nebo Ukazoval si na číselné ose. Nevím, jak jste k tomu došli. Tak máte nějaké řešení. A o jednu menší než 900 899 999, o jednu větší 900 001, 910 000, o jednu menší 909 999, o jednu větší 910 001. 9100. 9099 je o jednu menší a o jednu větší 9101. 9010 o jednu menší 9009 o jednu větší 9011. Zvládli jste to, tak to jste dobří. To si myslím, že už se opravdu orientujete v číselném oboru od nuly do milionu.